Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme další video z Eurotrack Simulatoru 2. Asi se divíte, že takhle stojím mimo silnic a že už jsem naložený. Bohužel jsem měl takový problémy s natáčením, zapomněl jsem si zase přepnout scénu prostě v OBSku, to je jedno. Takže jsem tam měl černou obrazovku. A už jsem tady kousek za místem nakládky, takže jsem jenom takhle zastavil a odstartujeme to video odsaď. Jedeme z Lyonu do A Coruny, Coruna, nevím jak se to čte, a vezeme 21 tun skleněných panelů. Takže pokračujeme hezky v naší zakázce, jo, tady můžete vidět návěs, 21 tun tady těch skleněných panelů. To je taková zajímavost, tady týpek fotografuje dalšího týpka u jeho asi novýho auta, pěkná Kia, ne, není. Tak. Jinak mám novou modifikaci na zvuky tady těch šesti válců, takže poslouchejte. Je to od Maxe 2712. Všechny odkazy na ty modifikace budete mít v popisku videa. Mám tam vlastně v popisku, tam dávám tabulku pod každý video. A v té tabulce mám vždycky všechny aktuální módy, které používám. Ještě jsem dneska si nainstaloval mod na reálný loga firem a benzinek a tak dále. Takže super. Jinak máme to dneska nějakých 400 km. 401 km přesně. Sorry, budu. Takže úplně paráda. Já si teda s dovolením mám vypnutou navigaci, protože mě to docela vadí. To bylo ve hře, ne ve zvukách. A tady někde byla ta navigace. Jsem to minule vlastně jsme z toho zapli, že to vyzkouším, ale moc mě to nebaví, takže radši mám, když je tady klid a jenom si užívám ty zvuky toho auta. Jak jsem říkal, vezeme teda 21 tun, takže docela těžký náklad na náš tahač. Takže ho taky musíme hnat vždycky do vyšších otáček, ale to asi zvládneme. Jinak jedeme do té A Coruny, protože... Do té A Coruny, nevím jak to říkat. Protože příště budeme startovat z jedné zajímavé firmy. A hodně se na to těším. Je to asi jedno z nejobtížnějších, jedna z nejtěžších příjezdových cest k firmě, co tady v Eurotrack Simulatoru v té základní mapě vůbec je, takže na to se fakt mega těším. No a doufám, že tam bude nějaký dobrý náklad už třeba do Francie, nějaký delší, nebo pojedeme totiž zase zpátky jako na sever. A pak to vezmeme nějak asi přes to Brno. Je bacha tady. Já dám takhle blinker, trošku najedu. OK. Nějak to vezmeme přes to Brno, aby jsme si mohli koupit náš vlastní návěs. Hele, sorry, ale já teda jako nechci brzdit, jo. Máme totiž docela dost peněz, nebo dost. Máme 1,4 miliony korun. 1 400 000 a za to už se dá nějaký návěs docela dobrý pořídit. Takže bych o tom pak popřemýšlel a něco bychom si pořídili. Uvidíme jaký, jestli nějaký flatbed nebo nějaký třeba skříňový, protože když si vezmeme skříňový, tak to bude furt vypadat každý video stejně. Ale když si vezmeme nějaký flatbed, tak tam budou prostě různý náklady, jo, takže uvidíme. Jinak jsem teda taky přemýšlel, když tak mi napíšte do komentářů, jestli si mám stáhnout mod, který... Sorry, kolik tady je? A tady je 70. Tyjo, tak to sorry. Když tak mi napíšte do komentářů, jestli mám si stáhnout mod na to, aby se mi odemklo všechno, co se týče tuningu tahače. Vlastně už by to nebylo... Už by to vůbec nebralo ohled ta hra na to, jaký jsem level.
Je to trošku jako i čítování, ale zas na druhou stranu v reálném životě taky, když máte peníze, tak si můžete koupit, co chcete a nemusíte se nějak levelovat, že jo, to je prostě blbost. To je jenom protože to je hra. Takže nevidím moc smysl v tom čekat na nějaký level, abych si mohl koupit třeba lepší motor. Jo. Ono totiž stejně ty součástky tam jako stojí docela dost peněz, takže stejně na to budeme muset vydělávat, ale budeme to mít prostě hned zpřístupněný, když na to budeme mít peníze, no takže to je jen takový návrh, jak bychom mohli tu sérii trošku jako tak boostnout. Protože na druhou stranu je pravda, že jsme teďka takový jako staknutí, musíme prostě vydělávat, musíme se levelit. Já upřímně ani nevím, co jsem za level. Úroveň 7. No a ty zajímavé věci se tak začínají dít od té úrovně třeba 10 až 15. No, ty nejlepší motory jsou třeba od úrovně 20-25, takže to pak bude chviličku zase trvat, ale možná to necháme tak, jak to je, ještě se rozhodnu, ale asi to necháme. Z jedné strany zase chci dělat let's play prostě na hru a samozřejmě čím méně tady těch cheatů, tak tím líp, že jo. Teďka, co tady mám modifikace, tak jsou jenom takový estetický, jo, nějaký zvuky, nějaký prostě loga firem a tak dále, to tu hru nekazí, to ju jenom vylepšuje, takže asi tak. No, jsem hodně zvědavý na ten příští díl, na ten se úplně těším, až tam krásně budeme vyjíždět tam z té firmy. Myslím si, že kdo ví, tak kdo to zná, kdo ví, o čem mluvím, tak si tam zažil svý. Jednou jsem tam vezl takový nadměr, to jako není úplně nadměr, no je to nadměr vlastně. Měl jsem ten delší návěs s těma otočnýma nápravama, vezl jsem tam nějaký bagr, protože ona je to, tam se těží, to je prostě, jak se tomu říká, to je lom, takže tam z lomu vezete různý náklady, buď to nějaký kamení, nebo právě třeba ty stavební stroje. A vezl jsem tam do té firmy nějaký stavební stroj, nějaký bagr nebo nějaký rypadlo a jak to má otočný nápravy, tak člověk si musí vždycky jak zajímavě nadjet, ale ne zase moc, jinak se mu zasekne zadek o nějaký objekt. A skoro jsem se tam nevytočil, fakt teda musel jsem na několikrát couvat, takže si asi umíte představit, že to tam bude docela v hubu. Jinak moje představa i o vysněné garáži tady v téhle sérii v Eurotracku je taková, že my si budeme postupně vylepšovat tady to naše esko, to znamená budeme si vylepšovat motor, samozřejmě. Tohle bude náš truck, který bude vždycky v garáži, který nikdy neprodáme. A bude to nejspíš potom konfigurace podvozku 6x2, to znamená, že bude mít tu prostřední nápravu zdvihací a otočnou. Bude natáčecí ta náprava, jo, prostřední. Určitě je to pro lepší manipulaci pro ten truck a bude tam lepší rozdělení váhy vlastně a ty nápravy. Jo, když je vlastně náklad, mám pocit, těžší, tak si tu nápravu právě snižujeme. Jo. A když bude nějaký lehčí, tak ji můžeme nechat nahoře. Takže asi tak. No a chtěl bych tam dát aspoň 650 koňový motor. Nepotřebujeme tu 770, to si myslím, že je zbytečný. I když uvidíme, co s tím budeme tahat. No a samozřejmě nějaký lepší interiér, možná si stáhnu i nějakou modifikaci na nějaký lepší kombinace barevný. Chci z toho udělat trošku takový show truck, ale zároveň ho budeme samozřejmě používat, že jo. No a pak bych si chtěl třeba koupit nějaký čtyřnápravový tahač na tahání nadměrů. A pak třeba nějakou skány šesté série, takže Erko ještě to starší, nějakou streamlinku a tu bychom si prostě předělali taky na show truck, ta by měla i pořádnej osmiválcovej open pipe zvuk, takže to by bylo úplně,
úplně božský, na to se fakt těším, to bychom jezdili i s manuálem prostě. To jsou zvuky úplně, no doufám, že se toho někdy dočkáme. No, tyjo, teď nám to nějak zpomaluje. Tak snad to zabere. A samozřejmě bych si chtěl vyzkoušet i nějaký traky jiných značek. Přemýšlím, že v nějakým třeba za dva díly, tak bychom si mohli dát nějakou zakázku s novým DAFem, který má třeba strašně, za mě strašně cool věc, a to jsou digitální zrcátka, jsou tam normálně displeje jenom místo klasických zrcátek, takže to bych taky hodně uvítal, kdybychom někdy vyzkoušeli. Takže asi tak, no. Tak, tady si už můžeme hezky vypnout světla, máme denní svícení. V těch tunelech teda musíme mít zaplý světla, to je jasný. A máme takovou pohodičku, máme to ještě krásných 170 km, takže prostě to je úplně bomba, hezky to aj uteklo, super. Nějaký dětský hřiště. Hezky takhle poklidná jízda, prostě to je úplně, to mě fakt baví. Kolik máme? No ještě pod půlku už, nebo půlku nádrže, no, takže ještě nemusíme tady hezky tankovat, ale ještě nám to vystačí na nějakou dobu. Ale příště bychom už teoreticky natankovat mohli, no. Jako vypadá to, že máme nádrž na fakt jako hodně, jo. Když se tady podívám. Máme ještě 740 litrů a ještě nějak 1520 km, teda jo. To je dost, takže vlastně celou nádrž máme nějakých 3000 km. To je fakt hodně, jo. To jako jo. No a tady jsem ještě chtěl, máme průměrnou spotřebu, nebo je určitě ta nahoře, tak 34 litrů teďka aktuálně. 34,2. Asi to bude od resetování, a tím, že my jsme ještě nikdy neresetovali tu spotřebu ani ty kilometry, co se týče tripu, tak to máme od novoty, takže za celou dobu máme teda asi spotřebu 34 litrů, průměrnou spotřebu 34 litrů na 100 km. Ale to je jako asi docela dost, no. Mě teda ještě zajímá, rychle to tady teďka takhle vyruším, jestli mám tady reálná spotřeba paliva, simulace vzduchových brzd a dáme si ještě tady by někde mělo být, tyjo. Tempomat, blablabla. Reálné, tady pokročuje připojování návěsu, jo, dobrý, to máme. Připojovací kabely dáme návěsy hráče i návěsy v dopravě. Taková blbost, ale to je asi jedno. A automatický start nepotřebujeme, nic, dobrý, tak, OK. Jo, oni tam právě od nějaké verze dali právě ty kabely, co máte připojený vlastně od traku k tomu návěsu. A ty kabely právě si můžete nastavit kvůli FPSkám, že máte třeba jenom viditelný u svého tahače, anebo pak u nějakých jenom prvních traků, který vidíte, který jsou blízko okolo vás. A nebo třeba právě u těch jako u všech traků, no, co vidíte. Takže když bychom někam třeba přijeli na nějaký parkoviště, tak bychom to viděli u všech traků, no, teďka. Protože jsem si to nastavil. Což jako, to vypadá pak dobře, no, takže proč si to nenastavit? Tak, tady je ta odbočení na tu a Koruňu, ale my tam ještě nesjíždíme. My asi budeme sjíždět, ne asi, ale určitě budeme pak sjíždět až na nějakým dalším sjezdu. A už se blížíme, protože ona totiž, ta Akoruňa je docela velká. Ono to má hodně částí.
A jako fakt hodně, tady vidím aspoň tři nebo čtyři části, kde jsou prostě buď to firmy, anebo tam je nějaký servisní centrum a tak dále, takže hodně se to tady rozděluje, ta Koruňa. No super, za chvilku budeme mít na těch 4000 km na tom tahaču, takže na naší Scanii, takže paráda. Venku to vypadá, jak kdyby trošku, jak kdyby sprchlo maličko, ne? Za chvíli třeba, protože je tak jako pod mrakem. No uvidíme. Tady taky nesjíždíme, aha. No, my jedeme až nakonec, my jedeme do té nejvýchodnější části. Teda nejzápadnější části. Pacha. A je tady hodně zeleně, že? Tak jako teďka docela dost. Já to jsem se chtěl ještě podívat do mapy. Vůbec jako nevím, kde třeba začíná Portugalsko. A kde je? Já nevím, jestli náhodou tohle nebylo právě Portugalsko, to už. Protože ono je tady tak, jako takhle, ne? Nějak. Počkat, tady by měly být vidět, tady jsou hraní... Ne, počkat. Já jsem blbec, ne? Ne, jo, ty vole, já jsem úplně blbej. Teď jako se samozřejmě dívám, kde je Portugalsko, jo? A ono, tady máme vlastně vyznačený ty hranice, takhle, jestli to vidíte. A ono, Portugalsko je takhle. Aha, jsem blbec, vole. Takže, OK, tak v Portugalsku jsme ještě ani nebyli, no. Nevadí, jo, mohl bych vám to přepnout znova na kameru, teď jsem se díval právě do map, no, takže do telefonu vůbec jsem nevěděl, kde je Portugalsko. Jak to reálné nastavení té zavěšení té kabiny je jako hustý, teda. Teď se to naklání, ne? Tak, dobrý, takže my se tady musíme jít do levýho pruhu. Už pomalu se řítíme do města, tady máme 70, takže bacha na auta. Jo, tady jsou ty dva kruháče pod sebou. Já už jsem tady v té Koruni jako byl párkrát, jo. To si děláš prdel. Jako tolik? Jako 20 litrů? Já jsem nespomalil dostatečně rychle, no. Tyjo, na to jsem si pak dával bacha, jinak budem bez peněz, jo. Tady mají takový nadzemní kruháč. Pod náma je vlastně další kruháč. A takhle se hezky vyhnete právě tomu centru. Když jdete tady takhle doleva, tak je lepší jet na ten nadzemní. Tak tady máme 50, takže dodržujeme rychlosti. No a my jedeme tady do toho FedExu, takže už zatáčíme tady. Tak kam to chcete, hoši? Tady, OK. Tak, super, takže my zaparkujeme tady, tak si trošku zase nadjedeme.
Oh shit. Tady jsme si asi nadjeli trošku blbě. Ne, nechci přehrávat Evropu. Nechci. Stop. Tak, já jenom si takhle podívám z okna. Budu muset hodně zlomit. Ještě. No a takhle. Jinak to ťukání, který slyšíte, to je prostě, to je nějaký systém, že jakože jste zastavili, jo, takhle to ťukne, někdy to prostě blbne, je to vlastně součást balíčku těch zvuků, někdy to blbne a ťuká to až moc, takže nevím přesně, co to znamená, ale má to vždycky takhle jednou ťuknout, když právě fakt zastavíte úplně. Tak a teď to jenom takhle maličko srovnat a jsme tam. Super. Tak. Takže vypnem motor. Zabržděný máme, odpojíme návěs. Tam budou asi elektronický, nějaký elektrický ty nožky. Tak, 255 000 a 655 exp. No, už to je docela pomalu prostě do těch úrovní, no. Tak jo, takže my jsme dojeli, super. Jsme dojeli. Já teda bych si ještě mohl, abych si mohl udělat takhle screenshot. Tak, paráda. Tak, my půjdeme tady před firmu asi zaparkovat. Tady má nějaký taky parkovací místa, ale my to tady dáme před ten trak, který je zaparkovaný. Tady vlevo. Jo, my si se tam můžeme nějak otočit. Asi to půjde. A nebo... A tam vidím, tam je nějaký servisní středisko, tak pojedeme do toho servisního střediska, možná si ještě opravíme trak. Ať ho máme v perfektní kondici. Pojedeme teda tady. Protože tam bychom se doleva asi nedostali. Ty vole! Hej, já se na té rychlosti musím dát bacha. Do prčic. Máme 40, takže pojedem 40. Díky. Jdem kam, tam byla nějaká křižovatka. Co ani nevšiml. Tak, my pojedeme tady od toho servisního střediska a tady zaparkujeme vedle toho Magnumu. Podíváme se, co bychom si teďka teoreticky mohli vylepšit na traku. Protože přece jenom už nějaký peníze máme. Tak, zaprvé to asi ho spravím, dobře. Oprava 50 000. Tak, od úrovně 8 můžeme vyšší kabinu, to je super. Tady můžeme... Podvozek, ale to nic. 410. Kolik tam je? 195 000. Tyjo, to se prostě nevyplatí snad ani.
si to vymažem. Předěláme si ty značky. Převodovku nechcem. Tady máme ty interiéry, ale my nemůžeme jako lepší, to je až od 12. úrovně, ale to si myslím, že ještě taky není ten. No od 16. je ten V8, takže my si potom dáme nějaký, tady bude nějaká 450, 440, myslím 480, 490 tam je ještě, pak 500 a nějak ta úroveň 15 bude první osmiválec, takže, nebo úroveň 16, protože od úrovně 16 je dostupný i ten V8 interiér, což je ten nejvyšší, takže logicky tam musí být i 8-válcový motor. Takže ještě máme co dělat, ještě nám chybí 8 úrovní. Barvu zatím měnit nebudem, ale kterou si tam potom já dám, tak je tady ta Scandinavian Blue. Aby jsme si jenom tak potom nakonfigurovali, pak si nakonfigurujeme můj tahač, jo. Já se podívám, kde nám tady svítí ty hvězdičky, dobře, tady jsou jenom ty spotky to nechcem. Zatím můžeme jenom plastáky, prostě všude je to prostě plasták, no, všechno. Kryt. To se mě ani jako moc nelíbí. Nic, nebudeme vůbec nic řešit. My zaparkujeme a podíváme se. Ukážu vám, jak bych si nakonfiguroval já ten tahač. Nevím, jestli jsme to v nějakém videu už nedělali teda, ale nemyslím si. Tady vedle toho Renaultu, naštěstí je tady místo, bacha. Tak. No já si myslím, že super. Takže to tady necháme takhle stát. Tak a my si teda půjdeme do toho prohlížeče tahačů. Tady si můžeme nakonfigurovat naše S-ko, takže my chceme S-kovej. Tyjo, tak tohle je třeba strašně pěkný trak, ale já bych chtěl právě tady tuhle prostřední zdvihací nápravu. Tady potom je ještě uložení baterie, mně se třeba líbí jako tohle, protože je tam to logo vzadu Scania, ale ono je to pak ve finále jedno. Tady je myslím větší, jestli tam není nějak větší trošku nádrž, tady, když máte tu baterku vzadu. Necháme si to takhle vzadu. Nám by stačila nějaká, my jsme si nepředělali ten značek, to je jedno. Nějaká 650, 660, to by úplně stačilo, řekněme, že bychom si vzali 660. Jinak tady můžeme vidět ty úrovně, no tak to je pecka. Takže první osmiválec začíná tady, to je úroveň 15, 520, jasně. Řekněme, že budeme mít třeba 590, jo. Nějakou převodovku, to potom já se na to musím podívat, protože upřímně těm diferenciálům, poměrům a tak dále moc nerozumím. Vzali bychom si určitě osmiválcový interiér, prostě jak tam má člověk, tady je na tom, na té opěrce V8, jo, to je bomba. Mně se strašně líbí tady ta Scandinavian Blue Metallic, takže ta metalíza. Dali bychom si, ne, šedé ne, nechceme šedé, nalakované, tady ten výfuk prostě, tady bychom si dali ty blatníky, samozřejmě nalakovaný, tady ty vršky ještě, dvakrát médium, kde to bude, tady dvakrát médium. No a takhle si já prostě představuju svůj trak. Teoreticky potom můžeme takhle si dát tady ten kryt, jo, ten chránič. No a tady máme potom nějaký ještě lepší, třeba tohle se mně strašně líbí, tady ten zadek, tady ty zadní světla, ten nárazník, jo, to je úplně bomba. Člověk si tady dá potom V8, tady by mělo být Scania Special, Scania Standard, OK, tak ty jsou V8 tady, ale dobře, tak King of the Road, super. Jo, samozřejmě vyleštěný, potom chromovaný kola, jo. Ať to vypadá, vepředu se dá maska teda taky dát jako nalakovaná celá, ale to se mně teda úplně moc nelíbí, když jako vypadá to strašně dobře, no teď když to vidím, tak to vypadá fakt super, je. Dá se tady dát třeba, to se mně nelíbí, tady to je už moc třeba, ale dá se tady dát taky nalakovaná, jako jo, ale ne.
No a potom tady třeba tady právě ty přední nosníky, ty jsou teda taky dobrý, tady ten Goliáš, jo, nebo tady Thor, tak Thor ten je úplně bombastický, tady Dark, že jo, vypadá to fakt drsně. Ale asi bychom to dali bez toho nosníku. No takže tohle by takhle nějak by mohl vypadat náš trak v budoucnu. Doufám, že se to jednou povede, protože to vypadá fakt bombasticky. No nic, takže já to nebudu zdržovat. Děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud byste chtěli další videa, dejte odběr. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.